Stylový festival v centru Zlín. Jsme na Styl festivalu ve Zlíně, je to tu celkem v pohodě, ten simulátor formulový je dost těžký. Jsem rád, že mě někdo doveze. Jo, jasně, jak si přisedni tady na mou káru. Dobrý den, jmenuji se Lenka Petříková, pracuji jako módní stylistka a vizážistka a na stylovém festivalu učím ženy, jak se oblít, jaké barvy jim sluší, jaký make-up je pro ně nejvhodnější a vlastně kompletně sladit jejich image, aby se cítili skvěle. Krásný dobrý den, mé jméno je Petr Bende a dneska jsem vystoupil na stylovém festivalu Centro Zlín v Malenovicích. Krásná atmosféra, hrozně moc lidí, prostě hudební propojení s místním publikem a těším se zase někdy na Zlínsku. Petr Bende, ahoj, děkuji za pozvání. Stylový festival v centru Zlín.